Přátelé, dobré ráno. Dnes máme společně malé výročí. Právě dnes máme 1000 odběratelů na YouTube kanále Leontýnka SRO a za to jsme hodně rádi. Děkujeme. Já když jsem vlastně před 7 lety tady ten YouTube kanál zakládal, bylo to čistě z technických důvodů, abychom dokázali rychle a jednoduše ukazovat našim klientům jejich spoty. My v Leontýnce s kolegy točíme spoustu videí, ať je to pro strojírenské firmy, energetické společnosti, Evropský parlament nebo třeba pro televizní stanice. Do Česka míří sibirský víkend. Teploty v noci spadnou k minus 20 stupňům Celsia. My jsme zjistili, že ty spoty se líbí i vám, našim divákům. A zde je troška čísel. 1,6 milionu zhlédnutí za těch 7 let, 4,5 milionu prosledovaných minut a taky 3600 sdílení těch našich videí. Řekli byste si možná, jaké to video je takové nejpopulárnější. Tak je to video o pěstování orchidejí, které před 7 lety připravila naše spolupracovnice Veronika Trmalová. A taky frčí, velmi frčí v zahraničí, zejména v arabských zemích, video o prsních implantátech. A co bych si přál na závěr? No, aby vás, našich fanoušků Leontýnky, i nadále přibývalo. Aby se vám naše spoty zkrátka líbily. A pokud máte třeba i nějaký nápad, co byste rádi u nás na kanále viděli, tak klidně dejte vědět. Velmi rád si vaše názory přečtu. Můj e-mail je david@leontynka.cz. No a pokud byste se divili, co to vlastně je za mnou, tady to okolo mě, tak to je prosím Srí Lanka. I odsud ze Srí Lanky pro vás na YouTube hezká videa nahráváme. Tak, prima den.